A padá nám světlo. Kde? Ale nebojte, nikdo se nikomu nestane. To se jenom mezi fotografy říká, když se blíží tma. Bys měl napsat. Dnes musím výrobce kompaktů pochválit za jednu věc. Režim noční portrét patří mezi ty velmi užitečné. Ochrání vás před složitým nastavováním aparátu a dají se s ním pořídit velmi slušné fotky. Pokud necháte aparát v automatickém režimu, fotografie bude příliš světlá a kouzlo podvečera nenávratně pryč. Přístroj sice spustí blesk, ale stále počítá s tím, že použijete stativ, aby obrázek nebyl rozmazaný. Pokud se s ním ovšem nechcete tahat, nezbývá vám nic jiného, než si najít jinou oporu. Abychom si s aparátem nepohnuli, použijeme raději samospoušť. Získáte tím několik vteřin navíc, abyste se mohli společně vyfotit. I za špatného světla se dají pořídit skvělé fotografie. Chce to jen trochu trpělivosti. Brzo nashledanou.